Teď čau lidi, vítáme vás u dalšího videa a dneska je haul, co jsme dostali pod stromeček. Krávále, hned moje. A to je nějaký tvrdý. Podíváme. To ještě ne? To nevadí. Hej, Luky už rozbaluje. Tati, my jsme dostali bezdrátový nabíjení. Tati, koukej. Bezdrátový nabíjení. Tak to ne. Já to bez Moje. Počkej, proč tady není to? Tuhle píše Vortix. Počkej, co tam píše? Toho je moje hodně. Vortix Počkej, Back. to vidíš? Hele, já rozdělám můj dar. Ale za... Ty máš, Case. kámo, ty máš... Počkej, ne. Co to je? Telefon, ne. Kryt. Vole. Tak to ne. Já jsem si přidal červený kryt. Tak to je. A co bylo zatažený v odpovědi? Takže Kámo, lidi, to je 3D pucle. Nebo to není pucle. lidi, hned si ho tam dám. To bude... Krásné. To je moje. To je výborné. Počkej, Co to je, Luky? to je tvoje? Nevím. To je nějaký párek. Tohle tady Starý kryt na červený. Tam píše. Tak si Víte? rozsvíťte. Tak si rozsvíťte. Aha. Co tady je ještě dál? Počkej, rozbalíme. Já nevím, já to nepřečtu. No tak to ne, když nevíš, co to je. Komu to Počkej, tak to si necháme na potom. Tady. Lukáš, tady máš balík. Ale díky. Tady taky je. Tohle čo? Tati, tady máš něco tvrdýho. Tak s tím neházej, když nevíš, co to je, tak s tím neházej. Nevidím. Je Tati, tohle tady máš taky. je Hele. Luky, koukej. Luky, koukej. Luky, koukej. To je dobrý, když si Luky, koukej. Je, dostal do školy. Tíšek. Teď si rozdělíme ty Tíšek. hustý a velký. Já nový políčky jsem dostal. Letnou. Já jsem dostal rampu. Kniha. Já jsem dostal rampu. Počkej, to je ten druhý díl? Díky. Tak to no. To je tohle. Jo. Do koho je tohle? Já to nevidím tady. Kamu Ježíšek. Vojta, ne? Kamu, ale co je tohle, to přečti. Nevím. Přečti to. To nevadí, teď co je tohle? Co je tohle? Vidí. Je to... Chápete? Kamu, já mám nový Tady není, tady to není... Mama, já jsem si vzala No papír. vidíš. Tady není. Tady není, co tady je. Tak to nevím. Tak to ne. Jdeme ještě tady na druhou stranu, stromečku. Já mám další pena. Tak to si ze mě snad děláte srandu. Já se Ne, tak to je... Tady koukej, co tady je namalovaný. Že, ukáž. Lidi, vidíte to? To není... Hej, tady zase! Tam něco je. Lidi, tohle ještě zase rozbalíme. Tati, ono to je stezka. Já si srandu. Yes. Tak. Mám tady. Je. Lego. Traktor. Tady je co? Je tohle bude dlouhé video. Vojta. Nic není napsaný. Nevím. Tohle je koho? To je těžký nějaký. Nevadí.
Díky, já jsem dostal fotbal. Táta. Tohle je můj. Tady. Mamko, tady máš něco. Má ještě. Něco tamhle. Já tady nemám Tady žádný ještě něco. To nevím, koho je teda. Tohle je tvoje. Ježíš, pojď, tak Tohle je moje. Já Nic není podepsaný. Co je tohle? Není podepsaný tohle. Jo. Já vím, že to není hračka, ale je to jídlo. Je to Ferrero, zlatý Ferrero. Tak to ti nesebereme. Ne, tak to ne. Tohle nevím. Tohle je tohle. Nam. Je to flešmatorát. To je. Není podepsaný. Ale to je divný, kámo. Tohle taky není podepsaný. Ale Taky není podepsaný. Ježíš, jak to odplakuje. No vidíš to. To je. Ale asi to nebylo tobě, Brouku, víš? Zkusíme. Máme ten nový kryt, tak Jo, jdeme. to nevím. Ještě tady je nějaký dárek, ale... To asi není pro tebe. To je 40. Tak mě ukaž ten papír, co tam píšou. Teďka to zase nemůžu najít. No tak mě to dej. Jsem pronožky. Někdo dávej ty ponožky. Dej mě ten papír. Počkejte, musím se dojít, jak to rozdělat to bezdrátové nabíjení. Takže... Kde jsou to ponožky? Tady. Ne, nedělat. Ale koho jsem ty další? 2 v 1, čart. Tak, rozdělali jsme. Ten kryt je fakt pohodlný. Husté. Zkusíme rozdělat. Tohle. Zkusíme to. Kámo, já mám nový poprusenky. Ukažme na video. To by dal Ježíšek pod prsenky, jo. Jo. Kámo, ale to jsou fakt skrenky velký. To je nějaký... Toho nejsou tady baterky. No, to je... Není ještě něco v tom stromku? Tam je cedulka, tak to zase... Ale já nevím, co se Tady cedulka. Vevnitř je nějaká cedulka. Vevnitř. Tohle je kapr. Vojtíšek. Jak víš, že pojedu na jaru s dědou chytat? Ne, na jaro nepojedeš. Jo, pojedu. Lidi, tohle... Ale to je fakt těžký. Ale nejde. Tati, pomůžeš mi tohle rozdělat, mně to nejde. Jen si poraď. Mně to nejde. Chlapečku. Kámo. Tak je začíná ten červený kryt krásný. Myslím, Lejdo. Duky, ty máš nový kryt. No. Jsi dostal od Ježíška. Luky, tady máš dárek. To je Máš moje? tam Nutellu. To je moje? To je moje? Jo. Kde to je? Tady. Luky. A jo. Tak lidi, mezi tím si rozděláme ještě tohle. A veselý a šťastný. Lidi, tohle nějak nejde. Jo, už. Tak. To fakt? Já jsem si... Jo, díky. Vyzerá to prostě. Luky, tady máš pivo. To má taky? No to je pivo. Musíme rozdělat. Máš tam pivo. Lidi. Co to je? Ale počkej, tady není jméno. Co to je? No, to nevadí. Víťo. Myslím, že to jsou rakety. Výfuky. To je nějaký tenky. Lidi, to je nějaký tenky, ale hustý. Hustý.
Hej, zkusíme to rozdělat. Oh my god. Nebo to je to, co není To podepsané. není snad pravda. To je na USB-C? Ne. Počkej. To je na USB-C? Lidi, to je USB-C. Proč Luky měl to nezdárku? Počkejte, ještě raketovat. Ví. Ne, Tohle jsou další. já nevím, jestli mám USB-C. Počkej, podíváme se. Tak teď vidíte, zkusíme to se tady podívat, jestli mám USB, ale měl by mít. Ne, tady mám USB-C. No to bude ono. Tomu neříkej, že jsem dostal to samý jako ty, ale něco jiného. Počkejte. Ale kamu, kde mám to? Tohle nepoznám, ale FIFA. Ne, největší světla, to jdu přečíst. Počkejte, Dovolení. musím ještě najít. Musím někde najít nabíječku. Trafo. Benča. Venča. Benča. Jo tak, Venča. Tady máš Benčo. Venča. Vezmeme powerbanku. Píchneme to tam. Zapneme. No nějaká vybita. Zkusíme. Benča. Fotky někde? Kamu, ale rozděláme tohle. Nevím, jestli to... Je škubej ty tašky. Nevím. Jo, svítí. Svítí světýlko. Není norm... Mně se nezdá, že bych nějak nabíjel. Ale proč tady není to? Počkejte lidi, vy